Narodil se do hudební rodiny. Pradědeček Jiří Herold zakládal s Josefem Sukem české kvarteto a hrál zde na violu. Dědeček Jiří Herold byl operní pěvec. Otec působil jako ředitel Českobudějovické opery a matka pracovala jako hudební metodička. Má dvojče Janu, staršího bratra Jiřího a z otcova druhého manželství bratra Miroslava. Ve filmu se poprvé objevil jako dítě v roce 1987 ve snímku Moře začíná za vsí. Vystudoval hudebně dramatický obor na Ostravské konzervatoři. V letech 1997 až 1999 působil ve Slezském divadle Opava. V letech 1999 až 2013 byl členem činohry Jihočeského divadla, kde od té doby hostuje. Hostoval v divadlech v Brně, Ostravě, stále hostuje v divadle na Zábradlí, kde stvárnil architekta Alberta v Havlově hře a sanace. Od roku 2013 je členem divadla pod Palmovkou.